Vážená komise a posluchači, vítejte u mé středoškolské odborné činnosti na téma dezinformace jako hrozba pro společnost. Jmenuji se Ludmila Doležalová a toto téma jsem si vybrala, protože ho považuji za velmi aktuální a myslím si, že v budoucnu bude hrát ještě velikou roli. Jako cíl své práce jsem si nastavila nastudování problematiky dezinformací, konkrétně tedy historii využívání dezinformací, různé pojmy spojené s dezinformacemi, ale i vysvětlit, proč lidé tak snadno dezinformacím věří. Ve své praktické části jsem se poté zaměřila na zjištění míry povědomí o dezinformací v české společnosti. Z začátku si připomeneme, co to dezinformace vůbec jsou. Tak jsou to nepravdivá, zkreslená tvrzení, která jsou záměrně šířená a mají cíl ovlivnit veřejné mínění. Přestože většina z nás je pojí s negativními dopady a výsledky, tak někdy bývají využity i pro pozitivní dopad. Například během sametové revoluce se šířila dezinformace o údajném zabití Martina Šmídy, což napomohlo sjednotit občany. Podíváme se za začátku na pojmy spojené s dezinformacemi. Tak jako typy dezinformací lze považovat fake news, hoax, fámu i konspirační teorii. Jako další pojmy tu mám deepfake videa a shallow fakes videa. Tyto pojmy budou veliká hrozba pro budoucnost, protože schopnosti AI se velmi rychle zlepšují. Deepfake videa jsou tedy uměle vygenerovaná videa umělou inteligencí a shallow fakes videa jsou pouze sestříhaná videa či videa vytržená z kontextu. Jako další pojmy tu mám mizinformace a malinformace. Mizinformace je chybná informace, tedy nepravdivá informace, která ale není šířená záměrně. A malinformace je na rozdíl od toho pravdivá informace, která ovšem šířená záměrně je s cílem vyvolat nějaká kontroverzní témata či osobní témata. Abychom pochopili problematiku dezinformací jako takovou, tak se zaměříme i na historii dezinformací. Přestože většina společnosti si myslí, že dezinformace je moderní fenomén, tak dezinformace byly využívány už ve starověku. Například ve starověké Číně mistr Sun Tzu vysvětluje důležitost lží v boji s protivníkem. Tehdy samozřejmě ještě nepojmenovával dezinformace, ale říkal jim důmyslné lži a považoval je za součást boje. Ve starověkém Římě poté dezinformace využíval Octavianus v boji s Antoniem. Šířil o něm pomluvy, což později opravdu pomohlo jeho výhře v volbách. V 19. století se poté objevuje jedna z největších kauz, což je Great Moon Hoax. Toto byly fake news o údajném životě na Měsíci, které popisovaly různé nestvůry a bytosti na povrchu Měsíce. Ve 20. století se poté velmi rozšířila propaganda, která samozřejmě využívá dezinformace. Všechno jsou to cílené, šířené dezinformace. Největší rozmach měla tedy v nacistickém Německu, ale i během studené války. Řekneme si také, proč lidé věří dezinformacím. Tak až 95% rozhodování člověka se řídí intuitivními, nevědomými procesy, které jsou sice velmi rychlé a zpracovávají málo energie, ale za to častokrát nejsou příliš racionální. Dezinformátoři a propagandisté své výroky častokrát velmi zjednodušují a poté je jim snadnější uvěřit než mnohdy složitějším pravdivým skutečnostem. Jeden z hlavních znaků dezinformací je pak silná emocionalita, protože pod náporem emocí člověk často nejedná příliš racionálně a snižuje se schopnost kriticky přemýšlet. Jako hrozby pro společnost tedy můžeme určit polarizaci společnosti, ale i extremismus skupin i jedinců.
Velmi nebezpečné pro demokracii je využívání dezinformací v politických kampaních, protože to potom může ovlivnit samozřejmě výsledky demokratických voleb. A to může ovlivnit demokracii jako takovou. Nyní se podíváme na moji praktickou část, která byla formou online dotazníků. Cílila na všechny generace České republiky nad 15 let. Stanovila jsem si 4 hypotézy, které tedy následně zmíním. Podařilo se mi získat 373 odpovědí od respondentů. Tak podíváme se, do jakých skupin mí respondenti spadali. Tak více jak polovina patří do generace Z, necelých 16% do generace Y, z generace X, tedy z generace Husákových dětí, mám 18% odpovědí z celkového počtu a z poválečné generace mám 8% z celkového počtu odpovědí. Z této generace bylo obzvlášť složité ty odpovědi sehnat. Pohlaví nepovažuji pro mé výsledky stěžejní, přesto je mám uvedené a více jak polovina byly ženy. Zajímalo mě, jak se na tom vedeme v znalosti různých pojmů spojenými s dezinformacemi. A tak jsem zjistila, že opravdu velká většina zná pojem konspirační teorie, ale také fake news, fámu a hoax. Co mě překvapilo, že 50% mých respondentů, pouze 50% znalo pojem deepfake videa. Protože si myslím, že je to téma, které se v poslední době o kterém se velmi často diskutuje ve společnosti a v médiích. Jako opravdu málo známé pojmy pro společnost, zde tedy mám dezinformace a malinformace. Jako první hypotézu jsem si stanovila, že většina společnosti zná pojem dezinformace a dokáže ho vysvětlit, což se mi později nepotvrdilo, přestože vidíte v tomto grafu, že většina, přes 90% si myslí, že dokáže tento pojem vysvětlit, ať už částečně nebo úplně, tak pouze 50% z nich je opravdu dokázalo definovat úplně a správně. Což není samozřejmě většina a proto se mi nepotvrdila moje hypotéza. Většina z respondentů právě psala pouze polovinu té definice a to, že se jedná o nepravdivé, lživé informace. Opomíjeli tak tedy část, že jsou záměrně šířené. Jako druhou hypotézu jsem si stanovila, že většina společnosti je přesvědčena, že umí rozeznávat pravdivé informace od lživých. Tato hypotéza se mi potvrdila, protože necelých 80% si to opravdu o sobě myslí. Ale samozřejmě nemůžeme dokázat, zda tomu tak skutečně je. Co mě také zajímalo, bylo, kolik respondentů si skutečně ověřuje získané informace. A zjistila jsem, že přes 50%, necelých 60% si je ověřuje pouze ve výjimečných případech, 20% spíše ne a necelých 20% téměř pokaždé. Což souvisí trochu s mojí třetí hypotézou, která zní, že většinová část generace Z a generace Y na rozdíl od generací starších umí používat fact-checkingové weby, jako jsou Demagog, čeští elfové nebo manipulátoři. Tato hypotéza se mi opět nepotvrdila, protože z mého podrobnějšího zkoumání jsem zjistila, že z generace Z si informace na těchto webech ověřuje pouze 11%, z generace Y pak 9%, z generace X 5%. A z poválečné generace z mých respondentů si na těchto webech neověřuje informace nikdo, ale 13% z nich je alespoň zná. Čtvrtá hypotéza a poslední hypotéza tedy zněla, že žádná z definovaných generací nepovažuje dezinformace za hrozbu pro společnost. To, co jsem si myslela, protože považuji toto téma jako nepříliš diskutované ve společnosti. Přesto se mi ale nepotvrdilo.
protože na pravém grafu lze vidět, že většina je považuje za velikou hrozbu pro společnost nebo alespoň jako hrozbu. Když jsem se později v otevřené otázce zeptala, jaké nejčastější následky dezinformací pozorují ve společnosti, tak nejčastější odpovědi byly hádky v rodině nebo extremismus či zarytí ve svých názorech a přesvědčeních. Závěrem tedy je důležité zmínit, že tomu, jak předcházet dezinformacím a šíření dezinformací, je nutné se naučit kriticky přemýšlet. Tato schopnost se učí časem, tudíž se s ní nerodíme a proto je nutné si ji prohlubovat. Důležitá je také role státu v boji proti dezinformacím, protože by měla být aktivní a měla by vést strategickou komunikaci. Protože vzdělání a informovanost občanů je ta největší zbraň proti dezinformacím. Děkuji za pozornost.